Čaute lidi, já jsem Kongu a vítejte u čtvrté části amnézie. Takže teďka máme v plánu jít do laboratoře a naspřádat tam ty chemické směsi a udělat kyselinu. No a chci vám jenom říct, že ta část bude možná kratší, jelikož si potřebuji trošku naspřádat ty videa a zpracovat je a prostě potřebuji dělat nějaký místo, tak nechci dělat zbytečně dlouhý toto, takže to bude takový kratší, no. A takže šumaria. Tady jsou sakra dveře. Pro jistotu. Kdyby náhodou se něco přišlo. Tak sem hezky dáme to z ty krabičky. Krabičky nám pomůžou. Ne. Krabičky nám nepomůžou, krabičky nám spadly. Ten box nám pomůže. Trulička nám pak trulička se nám pokusila přenavasovat Tinderbox. Druhá trulička na šestí, ne, takže to z trulička dáme taky sem. Za trest, že tady kamarádka. A co kecám, ty vole. To je bylo to skoro nebo to monster. Hello. Takže tady, oh, co to je? One day I will return, že má roce za blbost. Nobody cares. Oh, Tinderbox. Díky. A hop. Co tady máme? Hej. Tady máme, Tinderbox. Se hodí, seberu. Knížky se nelíbějí. Jsem tak šťastný, že tady ještě nenarazil ani na jednu Bibli. Protože by byla sus. Ups, sorry. Takže se na to rozsvítíme, že tam je olej. Takže jako první si to asi dáme. Z toho, hej. Tak. A teďka se dneska nesne nějaký prach sem letí. Jsem se určitě něco sesypalo, ty vole, už to vidím. OK. Spin the wheel. Takže tady můžeme pozorovat chemickou reakci. No. Nesem moc dobrý chemikářce, jakože jo. Já jsem nesečil ani v osmičce jedničku, ale teďka budu to asi dvojku. Protože naše člověka je blbá. A vůbec tím se jako s tím mám udělat. Marcem za zvuky, teď čekají pořádně. Oh, jsou epi. Co pak tady máme? Oh, acid. Super, ale kam s tím? Jo, už vím. Tím polem tu sračku, co je tam, u toho refinery. Co pak jsi napsal? To jste rozkolepsit. Aha, tak to tady spadly. Aha. Dat kvalita. Takže tady se nějak musíme dostat nahoru. Au! Ops. Oh, yeah, skill. A zase nahoru. Op. Jop, jdeme zpátky. SS fucking Nazi. Ouch, fuj. Oh. Skrce ten sliz hnusnej, podělanej. Holy shit. Tak to mě teda se. Takže se přesvědčíme, jestli naše teorie byla pravdivá. A otevřeme dvířka, ano, to nám vyšlo. Tak naše druhá teorie. Polejt to s tu sračkou kyselinou. Ono to funguje. Wow. Refinery. The close man, the desert, blah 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 blah, too many of them.
bla bla bla. Oper stufiu bla bla bla. Ale má. Holy shit. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Já se vám lidi omlouvám, ale to je ten díl, jak jsem říkal, že bude kratší. A i kdybych měl všechno v pořádku, tak moje moje psychika není v pořádku. Mě už to docela hrabe, takže be careful, enemy. To je mi líto, ale jelikož jsem psychicky dostižen. Nope, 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 nope